propojení člověka, technologie, tak dělat těch věcí, teď už, teď už to vidím úplně strašný scénář. Ty. Ne, zase je tam, je tam furt ta krev, je tam furt to násilí, je tam furt ublížení. Držíš v rukou ty svůj osud, anebo osud drží tebe prostě. <těk> <těk> Jednou jsem na kamošovi, kámo, tady máš pade. Pokud si neuvědomuješ, tak nerealizuješ pravou cestu. Ahoj, my jsme NFT Project, tohle je Czech Metaverse Podcast, podcast, ve kterém se zabýváme věcma, které nás v následujících 5, 10, 15 letech budou čím dál víc ovlivňovat věci technologické. A zveme si dva druhy hostů, hosty technický, hosty odborníky, kteří těm jednotlivým tématům fakt rozumí, a potom hosty, řekněme, lifestyleových, který se ptáme na to, jak právě tyto fenomény nově vznikající, a nebo už tady s námi soucí, jak je vnímají. A právě z této oblasti je můj dnešní host a tím je první český UFC šampion. Zápasník, samuraj, Jiří Procházka. Ahoj, zdravím tě. Ahoj, zdravím. Já se na úvod všech našich hostů ptám, jelikož jsme ček Metaverse podcast, mm. co oni si představují pod tím slovem Metaverse? Tak nějakým způsobem už bylo, nebo já nevím, do to je, jestli to byl ten Zuckerberg, nebo mm, mm, kdo, jo, jo. kdo vlastně že, tam si pojmenoval ten metasvět, a tady tyhle věci, tak mám to spojené tady s tím letím, že to vůbec bude nějaká. Hmm, těle, přechod do toho Metrixu a tady těle, tě, těle těch věcí, jako všechno digitál, měna digitál, zážitky digitál, uh, prostě všechny tady tyhle ty věci, jako by tady v tomhle v tomhletom rozměru. No. Ale, ale nevím, na jaký úrovni se to zrovna uh -huh. teď nachází a všechny tady, všechny, tady tyhle ty věci kolem. No. Nejsem s tím úplně sympatizant, ale je to prostě věc, která nás tady doprovází, je to... No, jsou to věci, se kterými jsme denodenně v kontaktu hmm, že jo, s technologiemi a tohle, takže musíme být nějak, tak nějak jako v symbioze. No. Hlavní, hlavní, co je potřeba být prostě, aby jsme byli furt páni tady tohle toho. Víš, hmm. jsme my to řídili svou vůli, která samozřejmě je, je to, člověk je nahoru a dolů, jo, hmm. doleva do, do prava. Takže prostě ne, určitě to prostě nedávat, nejmno. Toho jsem si chtěl zeptat, jestli se tohoto toho fenoménu spíš nevím, hmm. si bojíš, nebo hmm. se ti nelíbí, protože někdo se na třeba těší. Ale jak... Jasný, já to, o, s, tího, mám z toho smíšený pocit, hmm. mám z toho smíšený pocit, protože Protože vím, že jak, jakmile, jakmile, se dosáhne v něčem, v jakýmkoliv oboru nebo v jakýmkoliv oblasti, prostě nějaký o, svobody, prostě, hmm. že, to, že to začne, to začne jestliže to začne žít svým životem, což, což, začne prostě, tak je důležitý fakt prostě, aby, aby tam u toho byla ta, na, ta kontrola prostě, no. To je jak člověk, který prostě se vyvíjí, že jo? vedeš ho nějakou dobu, mm -hmm. pak stejně bude se chtít cuknout. Takže to přijde tady tyhle ty věci a, a, a no bojím. Věřím, že to bude stejně jako s naší myslí, s naším mm -hmm. s nástrojem prostě, Dobrý sluha, ale zlý pán prostě. To dává smysl. Jo? To dává smysl. Jak, když se podíváme na současnou situaci, tak my jistým způsobem už takový metaverzu jsme, jsme, jsme hmm. na mobilech, jsme na sociálních je sítích, tak, je tak, koukáme no. do těch obrazovek častokrát víc než lidem do obličeje. Tak, no. Jak ty obecně hmm. to máš s těma, těma technologiemi? Jak ty funguješ v tomhle digitálním světě? Jo, snažím, snažím se to především si to uvědomovat, furt, jo, uh -huh. protože že ten mobil chytám do ruky, prostě víš, uh -huh. že to je jako non-stop, jen tak prostě uh, od té doby, co jsem si koupil iPhone, a což já nevím jsem přišel s toho Samsungu na iPhone před nějakým nevím, rok a půl na spátek, mm -hmm. tak jsem si řekl, že to bude dva roky, že to bude fakt jako pracovní nástroj ten telefon, jo, a, a nebo pracovní a nebo na zábohu prostě, mm -hmm. ale ale je dobrý jako vždycky, když ho chytnu, tak si to uvědomí. uvědomit, co uvědomit, právě uvědomit, v co, dělám, co dělám jo? protože už pak zaj zajíždíš návyky, které už jsou se stávají takovýma jako automatickýma. <ti Heaven> a ať a, a, v tom životě, stejně jako s tím, s tím svým charakterem a s, týma, s tím, co dělám denně, <ti> He <Britain> uh <t> <Champion> mm -hmm. se snažím jako zarít si dobré návyky, mm -hmm. ale i přesto prostě v tom držet furt tu, uh, tu pozornost na teď tady, že tou vůlí si kdykoliv můžeš uh, vybrat, jestli ten návyk ano opravdu udělat, mm -hmm. jo? protože už je ti to příjemný z toho, že to znáš a už se to už to jako běde, A nebo, a nebo že, že si vybereš něco jiného. To je zajímavé, nedávno jsem tu měl Romana Stašu mm. z Masterchefa a ten říkal, skoro to samý ten říkal, snažím se používat mobil jako pracovní nástroj, nebo vnímat ho jako pracovní nástroj. Ty jsi tomu dodal tu nadstavbu, teda, mm. jak to asi děláš v běžném životě, že se snažíš uvědomovat si ty věci, které děláš mm. a dávat jim nějaký 100% fokus a Nějak si vybírat, co dělat, co ne. Takže máš tohle to samý teda i v tom, řekněme, digitálním světě. Ve všem, ve všem, no. Jo, to je, to je tak no, dělám to, co dělám a jestliže chceš být dobrý v něčem, tak ty pravidla, který prostě máš, nebo to, to jakým způsobem se věnuješ jedné věci, tak je, je dobrý stejně kvalitně se věnovat všem těm věcem, akorát, Občas přidáš prostě do toho víc energie jo, a občas mm -hmm. prostě je to dobrý dělat jako s menší vážností. Takže když třeba se podívám na tvý sociální sítě, mm. ty máš třeba na Instagramu přes 600 tisíc sledujících, mm. jak ty ten Instagram jako nástroj používáš? Používáš ho přirozeně nebo se musíš nutit k tomu, aby si ho používal teď myslím ten jako způsob komunikace, kdy mm. tam dáváš nějaký svoje jo. žití nebo nějaké svoje jo. pocity, jo. jak jo. to do, používáš? Dost mě to, tak píšeme tam tak nějak tam jako. Není to, je to taky nepsané pravidlo, ale všichni to tak nějak víme, že tam všichni tak nějak jako si píšeme ty svoje příběhy, házíme tam ty fotky a je to pro nás jako takový svět, kterým ukazujeme ostatním, jak žijeme a tak tyhle ty věci. To bych nerad prostě měnil, protože zároveň s tím. Předávám nějakou ideu mm -hmm. o tom, jak žiju, jaký hodnoty v tom světě vnímám, jaké myšlenky prostě mám denně před očima, jo, které, které si vlastně udržují jako hlavní a jaké návyky dělám, mm -hmm. ale zároveň je dobrý si prostě na druhou stranu si uvědomovat, že je to, že je to zase prostě nějaká prekotina, jo, jako která prostě zase uh, je dobrý nástroj, mm -hmm. ale jakmile od toho začneš odvozovat vlastní identitu a a všechny tady ty věci, tak, tak tě to může z ničeho nic to nebude a, a jo, může tě to prostě plesknout přes prsty. Takže je dobrý si to uvědomovat a co se týče jako práce na tom, tak mám tam... Mám tam i uh, kolegy, vlastně mám tým, mm -hmm. se kterým mě tam vlastně operuje s uh, určitýma třeba příspěvkama, které, uh, které uh, jsou vznikla ze, spolu, ze spolupráce mm -hmm, nějaké, sponsor, ze, sponsor, spolupráce. Jo, jo tak některé připravené příspěvky mm -hmm. už nebo nebo stories tam uh, tam hází oni, mm -hmm. ať ať to prostě ať je to jako furt to vydávám já, ale ale ať na to nemusím myslet, Nečný. jo, že všechny tady tyhle ty věci kolem, ale spoustu těch věcí věcí a spíš asi většinu tam jako k tomu uh, Dávám nějaký komentář, můj pohled na to, jo. Jo, že ať, ať je to spojení s tím, s tím uh, sponzorem nebo s partnerem autentický. Jo, že já jo. tam mám nějaký vztah, s ním, protože takhle prostě mám, takhle to mám nejradši. Ono to taky nějak, dává smysl docela, jo, že Když už dělá nějakou spolupráci, tak prostě fakt znát se s, tou, s těma lidma, co za mm -hmm. tím stojí, a občas se k tomu jako vyjádřit nebo něco, a, ale mm. jak říkám. Nějaký ten svůj příběh tam taky píšu a proto tam dávám prostě posty, jaký tam dávám. Takže vnímáš tu, řekněme, pozitivní stránku toho, že je to, jak jsi předtím zmiňoval, dobrý sluha, kdy vlastně ty díky letem technologií, mm -hmm. díky sociálním sítím, jo. můžeš to svý poselství nebo ten svůj pohled na život sdělovat mnohem většímu počtu lidí. Jo. A ještě nějaký penízky tam dělat. No. Logicky. Ano. No. Jo. A... Protože vím, že ty třeba často mluvíš o tom, že tím svým životem a svým tím bojováním a svým posláním předáváš předáváš jistou svoji životní filozofii nebo jasný. předáváš tohleto. Jo. Tak právě, jestli vnímáš i ten, na, tu nadstavu toho, že právě tohle ti v tom pomáhá, že když se podíváme před 15-20 lety, jasný. tak vlastně by o tobě vědělo mnohem řádově, mnohem méně lidí. Jasný, jasný. A díky tomu tomu se dostaneš k většímu audience, k většímu jako publiku. Tak jestli si uvědomuješ tenhle ten, jako řekněme, pozitivní efekt těch moderních technologií vlastně. Jasný, že jo. No, jasně, že jo. No, ale pozitivní efekt je dnes už i zároveň i negativním efektem, aha, protože aha. těch informací je moc, moc moc. Uh -huh. jo. A když já chci nějakou informaci fakt přijmout, uh -huh. tak si musím uh, tu věc jako fakt sám vyhledat. Že fakt chytnu ten telefon nebo tablet nebo něco, zadám si to tam, najdu si to, kliknu na to aha, tohle tohle, jo, a strávím mm -hmm. nad tím chvilku času. Ne, ne když tam začneš jako scrollovat prostě a najednou to to vyskočí, aha, to je dobrý, a jedeš dál. Mm. Jo, ne, jako cíleně si tady tyhle ty věci vybírat. A takhle stejně s tím zacházím, s tím přístrojem a, a jinak, jinak vím, že jako, dostávat ty informace tady v tomhletom jako větší množství, tak je to prostě jako víno, je to no, je to. Zkrátka je to, naprat, no, je to, no. je to hmm. K tomhle tomu přístupu jsi se došel nebo jsi ho měl nějak, jako už třeba vrozený? Ty jo, je to přirozeně. Přiro, jo, jo. Přirozeně. Jako když budeš fakt přirozeně sledovat tu, tu cestu, tak je to tu svoji cestu nějakou, tak je to jenom práce s pozorností, že jo. Mm -hmm. Čemu dáš tu pozornost, tam to roste. Jak to, jestli to necháš náhodile přijít, jako jen tak, tak to neovlivňuješ už vlastní vůli a necháváš to, ať to samo. Jo. Jo? Ať ti ten osud sám, buď držíš v rukou ty svůj osud, anebo osud drží tebe prostě. <laughs> jo. A, a, rád to prostě jako mám ve svých rukách. No. A musí to být tak nějak napůl. No. Když mluvíš o té pozornosti, tak věc, kterou si plno lidí neumí vůbec představit, je čas před zápasem, mm. kdy vlastně je to nějaký jeden z, jeden z vrcholů, vrcholů tvé vlastně tvojí cesty, nebo minimálně z nějakých milníků, který tě posouvá. Mm. A vím, že ty vlastně i tom, teď o tom hodně mluvíš. O té vlastně pozornosti, o tom fokusu, o tom být tam v tu chvíli a mm. vydat ze sebe to největší. Umíš, ty nebo do jaké míry umíš před těma zápasama a v těch velkých chvílích úplně všechno odtisnit, protože UFC to jsou stovky kamer, stovky novinářů, jako fakt neskutečný množství. Tak jako... jak, dlouho, jak dlouho před zápasem? Jako jedná se o hodiny nebo dny? Třeba ten den, ten den zápasu. Den před zápasem? Ten, ten, ten den před zápasem. V ten den toho zápasu. Toho... A ah, jestliže je to v ten den toho zápasu, tak to už se neděje nic jiného, než… Než všechno se připravuje na ten moment. Jo? Na ten... Já, třeba, já třeba, když jsem dělal rozhovor se Ledeckou, mm. tak tam má tu pověstnou bublinu, mm. která se dělá, že vlastně i ty manažeři, že k ní nepouští novináře a vlastně jí tak ještě k tomu jejímu stavu soustředění ještě jí pomáhají tím, že vlastně jí eliminují co největší množství těch rušivých věcí. Tak ono už ani my, my už tam vlastně jako zápasní, máme Fight Week, se tomu mm -hmm. říká, a během toho Fight Weeku, během toho týdne do zápasu, Uh, tam absolvuješ veškeré ty povinnosti, co se týče médií, focení, rozhovorů s fanouškama, Jasný. Uh, trénink, prostě, video, jo, jakože veřejný trénink nebo tak něco. A všechny tyhle věci tak nějak absolvuješ v tom týdnu. den toho zápasu tě tak nějak už jako moc neotravujou, mm -hmm. jenom tě natočí třeba tvůj příchod do haly a tady tyhle věci. A ono jako vesměs všechno. Když uh, musíš. Ne, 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 nemusíš k tomu mít žádnou bublinu, mm -hmm. ale stačí. jenom Se prostě jako uh, vědět, prostě, že ať přijde jakákoliv věc, tak prostě ti to neudělá kurva a sakra a teď ne, jo super, ok, dobrý, něco se posralo, ok, dobrý, jedem dál, Aha. jo, všechno to vyřešit prostě postupně, hezky, pozitivně prostě, být jako tím duchem, přímou toho ducha vítězství v každé té chvíli. Značím to třeba, používáš i třeba v ten den zápasu vůbec mobil, dokážeš si to tak jakoby Jasně, občesním, že, jo. že vlastně ti to nějak jo. nějak tě to nevyruší. Ano, ano samozřejmě, prostě... ale už, už jenom na nezbytné věci, že třeba, přesně na komunikaci, už, jo, už se určitě ne, jen tak nejdu někam, a ne, nedívám se prostě na random, na random příspěvky nebo, nebo něco, jo? Takže, takže tak to už je, potřeba se tady v tomhletom, víš, co chceš, tak děláš to, co je třeba. Protože tenhle ten přístup teď u třeba řeknu, generace Z nebo generace vlastně mladší, teď třeba do 20 let, je často velmi roztržkovitý, jsou často roztržkovitý, teď generalizuju trochu, roztržitý, vlastně tak, ta pozornost je, ten fokus je zúžený. Kdy, kdy vlastně i třeba těma aplikacemi a všim tím, tím prostředím jsou schopní dávat pozornost 4, 5, 15 sekund jesmě. a pak to jde prostě vlastně jako dokud. Generalizuju, ale vlastně jesmě. je to nějaká jo. věc, která, jo. který to prostředí, tu generaci logicky jo. utváří a Jasi, mají to řekněme stížený. Když by hmm. uh, jo je podle tebe právě v této době ještě důležitější dávat klát důraz na to, aby si na, na důraz toho, o čem mluvíš, kdy vlastně nepřipustit, aby ten sluha zastával pánem? Teď ty, ty jsi to řekl, jo. Teď jsi, jsi, jsi řekl přímo tu věc, že tu pozornost udrží tady prostě po nějakou dobu, kterou jsou zvyklí držet na nějakým videu nebo na nějakým příspěvku a pak jdou dál prostě. Hmm jo a, a je to všechno o uvědomění si toho a je to všechno o tom o, o nějaké edukaci aspoň jo nějaká ta digitální hygiena tady tyhle věci aby aby prostě když už teda sakra tahle uh, tyhle technologie tam teď přišly do života tak aby jsme se nějakým způsobem naučili uh, s tím uh, převzít za tu zodpovědnost převzít uh -huh. zodpovědnost za tu svoji pozornost kterou uh, Stejně tak prostě je to se vším. Já jsem nad tím teď nedávno přemýšlel, že, že, to, škol, že to školství bytě je prostě fakt skvělý, jo, že dostaneš do sebe tolik informací, mm -hmm. když nevyrušuješ a neděláš bordel prostě celou, celou školní docházku jako já, že, že toho trošku je že jsem tam prostě, ale zase jsem si udržel to, ten jako free spirit, prostě, že Jasný. jsem absolutně bez, že tu vládu prostě si držím jenom já sám a nikdo jiný. No, jsem to podobně. <laughs> Omluvám se, taky no, učitelkám. <laughs> ale, ale prostě, víš co to je, to je, potřeba tady v tomhle to trošku pozměnit. No. Hmm. Ať už co se týče tělocviku, vůbec pohybu, tělesný, no. nějakého tělesného pohybu, uh, změny prostě toho, toho jak, jakým způsobem to probíhá a vůbec edukaci tady v tomhle o nějaké psychologii o nějakém, o nějakém, jo, to psyché prostě, starat se, umět se o to postarat o sebe, kdo je, a teď kdo jsem já, co chci vlastně dělat potom dál, jo, teď, tam je ten milion otázek prostě, který se dají, který se daj rozebrat, jo, a věřím, že, že to školství bude čekat určitě reforma a, a velký změny. A v neposlední řadě o tom, o čem se bavíme, uh, ta, ten digitál, ten digitální hmm. svět, jo, protože, jak říkám, je potřeba být v tom furt aktuální. Teď je tohle velký téma, tak je potřeba se tomu věnovat. Mm -hmm. jo? Je potřeba se tomu pověnovat, ať ty lidi, děcka, vědí, jak s tím naložit prostě. Jo? Jak s tím naložit v tom životě. Aspoň jim jako, jak to říct, jako, jenom ukázat možnosti, dívejte se máte na výběr, mm -hmm, jo? Mm -hmm. že nemusíte tohleto. Přestávka a ty můžeš prostě si, já se takhle rád zastavuju před jídlem, že ne, ještě, donesou mi dobrý jídlo, a teď místo toho, abys tam to nas nasázel do sebe nebo něco, tak se prostě zastavit, jo, vím, že mám mám prostě furt, mám, mám to všechno ve svých rukách prostě. A když nebudu chtít, tak to odložím prostě a budu si dělat, co chci. Jo. Jo? Mít tu vůli ve svých rukách, o tom je to jediný. Hmm. Ono to je vlastně jako, ty o tom mluvíš teď u, u, dalšího příkladu, ale vlastně fakt je to v každý jakýkoliv jednotlivý činnosti. Je, no, jo, právě, no. právě, což je prostě, což je prostě škoda, že ještě něco takového, nebo tyhle informovanost o těchto věcech, mm -hmm. ještě prostě chybí tam trošku. No ten, že vlastně ta škola se soustředí na nějaké předávání informace ano. vnější, než teda na nějaké poznávání člověka. je, jo, jako je to tak. Jo, vnitřního jo, jo, jo. A, ten, a ten, kdo tady na tohle to nabrkne v životě hm. a začne to objevovat a osvojovat si to, tak má potom mnohem víc pod kontrolou prostě všechno, co se kolem něj děje. Lidi, co, jaké informace přijímá, co ze sebe vydává, mhm. jo, jak bude trávit svůj čas a to je život prostě potom. To, to se potom se ti naskládá prostě rok za rokem a den za dnem. A pak si řekneš, jo, no jo, a fakt opravdu a žiju tak, jak chci žít. Jo? Mm -hmm. jo tu už, tu už, tady přecházím prostě do filozofických otázek, ale to ani to není tak filozofie, jako spíš já to prostě beru jako, jako, nezbytný, uh, nezbytná edukace prostě o tom, jak, jak ten člověk funguje. Mm -hmm. Já chápu, že třeba teď ta generace, co je teď, tak má na výběr nepřebernou škály věcí, škálu věcí, věcí co dělat. Fakt jako velký možnost, Ne, že my jsme neměli, ale já třeba, když jsem šel ze školy, tak jsme se dali hokejku a šli jsme na ulici prostě hrát tak. hokej nebo se skukama jsme jako dělali v hmm. Teď v této době to ty kluci dělá, a holky taky můžou a mají tam k tomu nadstavu, která je velmi atraktivní. Počítačové hry, to virtuální tak. realita, yep. kterou naprosto chápu, že ty lidi yep. vlastně umané a yep. vlastně jako uhrané a je to super a je tam velká zábava v tom. Jak ty vnímáš obecně, třeba ty si už na to narazil tu tělesnou výchovu ve škole? Hmm. Yep. To, jak ty mladší generace, jaký mají přístup k fyzickému pohybu, jaký mají přístup ke sportu a tohleto. Hmm. Tak jak ale... nechci úplně generalizovat, ale co, jak vnímáš třeba ty na jednu stranu problémové věci a na druhou stranu třeba dobré věci, které v tom vidíš, furt, který se v tom drží. Právě v tom pohybu dětí, ve fyzickém pohybu dětí, ve sportování dětí. Jestli se to nějak mění od. vůči, od... tomu metaver světu, jako a tady tomu. Třeba, ale vlastně obecně, když, když porovnáš sebe, když jsi byl prostě 12, 13. Jež, tak to se ne, teď už se ty jo. nějaký starý, nějaký dědek, ty to bylo. <laughs> ne, vůbec, ale. Ale fakt, jako když, když to teď vidím a, a, já nevím, kde jsem to teď byl, ale někde mě, někde mě strašně zaujímalo to, jak, jak prostě děcka uh, si tam hráli venku prostě a furt byli jako akční a tohle jo. Super. Že, že prostě jsem si říkal, super, ty ještě to jako funguje jako dobře, jo. Mm -hmm. A jako furt si to uvědomovat, protože prostě fakt už máš rodiče, který a to je to, to je to velký, to je ta velká věc, prostě rodičovství, hmm. kteří ty rodiče, prostě ty děcka nevedou nijak, hmm. ne, ne, nevkládají jim uh, nevkládají jim prostě do hlavy nějaký, nějaký pravidla nebo věci, co se mají dodržovat. Hodnoty, tý, nějaký tý hodnoty. Nějaký tý, hodnoty a tady tyhle věci. A jo, nechávají je úplně volně. A samozřejmě, když to necháš úplně volně, tak ten člověk sám ta vůle si vybere cestu nejmenšího odporu, což je pohodlý sezení a jenom, jenom dělat takhle, ten prst se namůže, jenom, jenom ten prstík si tam jako bude takhle a to je v pohodě, to zvládneš. Jo? Pak, pak už pak už já nevím, co se už jenom napojíš, nebo já nevím, co, co bude další krok, ale je potřeba prostě fakt to držet v rukách, protože jinak to bude průser. Hmm. A tyho, a jde to, jde, to, jde to strašně rychle kupředu. Kdy kde jsme byli před deseti lety a kde jsme teď, je to fakt, je to fakt ústý, jo. Dneska fakt si jako můžeš lehnout, nadat si ty virtuální jo, jasný, no. jo. a jezdit jo. autem, lítat, běhat. Jo, vlastně. je, to ještě, je to v kolíbkách, ještě je to takový, jako že to má mouchy, ale jo, prostě vlastně... Tyjo, nevím, a ne, ne, nemám, na to, nemám na to ještě názor, protože ještě neznám všechny ty úskalí toho, mm, ne, jak mm. to teda už dneska vypadá, jak velký prdel jsme, <laughs> <laughs> nebo, nebo tak, no ale ale prostě víš co, jste z takovouhle, já a tady ten můj, uh, moje branže, entertaining prostě, uh, za chvilku jako, co ty radši, radši půjdu si zahrát souboje prostě v digitálu proti sobě, jo. nebo já nevím co, jo, že, prostě jako, jestli jako lidi vůbec, budou, budou, jestli ty děcka odchovaní tady tímhle tím letím, tím, tím tímhle základama, který do sebe dají, prostě, že, že, základ je sednout si, bum, a teď to hlavní je a začít žít prostě ten něco. Nebude jako to, aby to nebylo to hlavní a veškeré ty fyzické aktivity, tak, takže to prostě to, že se to úplně, že to, že to skončí, jo, a to. Jo, a v, to, v, tu chvíli pak už začneme předávat prostě, vím, že, že to je taková posloupnost, jako jo, přirozené, přirozený běh věcí a v tu chvíli už začneš předávat prostě tu, tu vůli do, do, do toho, do, do... Do, do, těch, do, těch, do těch přístrojů mm -hmm. a tady mm -hmm. ať ti pomůžou, již donesou ti jídlo, nebo já nevím co. Tak to, to už dneska ve velké části už, funguje. Myslím, že jo. Jenže mm -hmm. je potřeba si uvědomovat, že tu svoji vůli ovládáš jenom, jenom plně ovládneš, ovládáš svoji vůli jenom činem. Mm -hmm. Čin prostě. Zvedni se a dělej něco. Jo. Ať chceš, nechceš, bolí tě, jsi unavený, tohle ne. Zvedni se a dělej, jakej prostě. A pak až po tom zážitku, po tom prožitku, mm. po tom proži a já to takhle mám minule myslel jsem si, že myslel jsem si, že dokážu sedět a meditovat a to byla jako moje jako vize prostě meditovat a dojít tím dojít tím prostě nějaké zlepšení fyzické kondice, mm -hmm. zlepšení prostě nějakých těch fyzických schopností, ano. že, že abych, abych prostě nějakým způsobem um, tady tu psycho, psychickou stránku, tady, tady ten mentální trénink rozšířil natolik, že to bude mít vliv prostě na tu, na tu fyzickou schránku. Mm -hmm. Jasně že jo, super, má mm -hmm. a velký, velmi, ale Jakmile uh, dáš větší část vůle do toho, že se to dá všechno ovládat jenom tady a ten čin prostě už bude slabší. To tak, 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 tak to tak, uh, tak, tak ta vůle prostě odchází. A jedině tím činem, jak jsem říkal, tím prožitkem z toho konání, mm -hmm. máš plně pod kontrolou svou vlastní celou svou osobu, celý svůj uh, tady mentál, a, a a tak no, Tež, jak říkám tu harmonii o to propojení toho mít to jo, město, a dvě já vlastně. věřím, že to prostě musí to být prostě v, v nějakým v nějaký kompatibilitě, jo, ať mm -hmm. už ať už se týče tady to. strašně se mi líbil ten Ready Player One, mm -hmm, a jasný. to tam ještě bylo jako vyzobrazený, takže si tam ještě bodec u toho běhal víš jo, jo. tam jo nasadil si to a jel prostě super tyho, jo? a a zdá se mi to jako že to jako že to zní ještě celkem jako normálně. Jo, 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 že, že tam prostě jako vyvíjíš nějakou aktivitu, prostě jsi, jsi tam prostě aktivní, jo, furt nemáš tam jak prostě v normálním světě, že jdeš a ulice, tohle, tohle, ale furt máš wow, wow, mozek dělá wow, jo, furt něco objevuješ a máš furt ty, ty jak se mu říká, ty ty wow momenty prostě mm, ty mm. tyto překvapení ty jo, jo. senzace prostě wow. a to je to, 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 to co prostě si myslím že tě tam hodně drží ty určitě. určitě. že je to ten příjemný pocit který získáváš tady z těch z těch jako vizuálních zážitků anebo z toho co slyšíš jo, mm, jo. Mm, mm, Ale a k tomu ta nadstavba teda i toho nějakého pohybu a činu že vlastně i v tom digitálním světě se musíš teda jo, pohybovat jo nějak, jasný, musíš... no, jo když už jsme teda zašli až tak daleko, že se bavíme <laughs> o tom, že to takhle nějak bude pokračovat. Jo, tak, to, tak tohle je teda scénář, který je o něco, Co je něco pozitivnější. Přijatelnější. přijatelnější. Jo, jo. Když se budeme bavit, ty se trošku naťuknul. Uh, Ale stejně. No. Nej, nejvíc, nejvíc, ze všeho nejvíc. Vždycky já mluvím o technikách uh, v hlavě, jo, ovládání emocí, uh, ovládání logické sféry, prostě mm -hmm. jo, slova a stejně nejvíc je prostě být v tichu v sobě teď tady a být pozorovat prostě, pozorovat, pozorovat. A ono, a ono už prostě ti to všechno samo napoví prostě, co máš, co máš. Nechci zabíhat, ale to je pohodě, nejvíc, nejvíc, to nejvíc z těch tady těch všech technik a věcí a brailí, super Brailly, tohle teď tady, teď tady tenhle moment, nic jiného. Ano, nejlepší realita je ta, jo, ta, realita. Nežádný, nežádný suplementy, doplňky, které ti pomůžou hmm. k něčemu, nebo, nebo, nebo cvičení, nebo co. Teď tady, nic jiného. Čin. Já jsem minulý víkend jsem si vzal batok z pacáka, ješel jsem prostě do lesa. Krásný. Když byla tma, tak jsem se lehnul a šel jsem spát. Tam, se probil, byli, tam byli divočáci. A jo? vlastně jo, jsou to tyhle ty vlastně momenty, kdy seš tam jenom sám se sebou je to tak? Jo, jo, a jo. Jo, vnímáš vlastně, že ta nejlepší digitální realita ale, je ta ale, ne ale, ne jo, nedigitální realita. – Jasně, no ale tenhle ten zážitek je mnohem, mnohem, jako je nejvíc, hmm. to, je, to je nejvíc, protože můj kamoš jeden říká, tohle je nejvíc. <laughs> <laughs> je to prostě to, ten, to, nejvíc, co můžeš, jako, co, co, můžeš jo, udělat. Prostě vzít odvahu prostě a jít a konat. Prostě. Hmm. Jo, něčeho třeba, z čeho máš strach, nebo posunout svoje hranice nebo jít zažít něco, co se bojíš zažít a přitom víš, že to chceš zažít. Jo. Snad ať je to jako v nějakým nějaký tom, ne, že někde vykropit prostě bar třeba, jo, to byl, ať, až, jo, tak jistý. víš co, ale ať, ať je to v normálu. A, ale tohle ten zážitek prostě je potřeba si to furt uvědomovat, že jakmile si přestaneme jako říkat, jo, ale tohle je to hlavní víš, ale hmm. tohle je to. Jakmile si to přestaneš přestaneš si uvědomovat, tak tak ta cesta prostě zkomírá. Věc, kterou ty si už zmiňoval, budoucnost UFC, jestli se nedostaneme do toho bodu, kdy ta mladá generace bude jenom to hrát na Playstationu hmm. nebo na, na něčem. Jak ty vidíš budoucnost UFC? <sighs> UFC? Vůbec obecně ob, těch zápasů. Hmm. Doufám a věřím, že jo... Je to ještě zálena, no, zálena. Tak ne. Věřím v to, že, že se ten boj uh, bude spíš víc, než jsme se bavili do toho digitálu, tak spíš věřím, že se to bude přesouvat do toho, uh, do toho, do toho, na ten mistrovský level prostě. Mm -hmm. jo, že, že, ty, že i ti fanoušci uh, budou očekávat prostě kvalitnější boje. Lepší, lepší boje prostě a, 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 a ty výkony prostě těch lidí. aby ti atleti prostě, protože před, není, to, není to jenom tím, že technologie mm -hmm. šla nahoru a my s tím musíme prostě nějakým způsobem převzít za tu odpovědnost, ale i, i co se týče tréninkových metod, mm -hmm. uh, suplementace. A to především ze, především především teď i ta suplementace, co se týče na přírodní bázi, nejenom mm, mm. i ten doping, doping, možná v jiných organizacích ten tam bude, to, to tam bude dělat si myslím jako fakt velký, velký halo, mm. protože to, tak jak je ta chemie už mm, jako vyšpicovaná, pokročila. Pras, pokročila. Mm pokručila, tak si myslím, že těm, to bude z nich dělat prostě jako fakt. Myslím si, že to bude dělat nad lidi prostě za chvíli tady v tomhle. Hmm. Jo, ale, ale i přírodní cestou a i těma tréninkovými metodama se dá a tím tréninkem samotným, uvědomováním si toho tréninku, co tam, jak tam, prostě se dá docházet k takovým výkonům, že, že ty výkony budou prostě fakt uh, Úžasný prostě, hmm. jo, že, že jo a o, o, to, o to prostě mě především, o to mě, pro, o to mě především jde no. Pravda, že tomu nahrává ta doba, když se podíváš na vlastně jakýkoliv sport, tak vlastně všechny rekordy se porážejí na všech olympiádách, na je všech mistrovstvích Teď fotbal je mnohem rychlejší, než byl před 30 lety. Většina těch kulturních sportů je mnohem rychlejší, techničtější. Je. Takže věříš, že právě i ta cesta toho zápasení nebo bojování, která je vlastně stará, řekněme, jak lidstvo samo ve smysl, zápasilo se a bojovalo se, když to nebyl sport, tak to byly, byly války. Takže to je zrovna, zrovna zápasení je neřeknu sport, disciplína, Jasně. která je tu strašně dlouho. Ale spa, teď jedna věc, teď no. na tím musím to říct, že spoustu těch, spoustu těch rekordů ještě třeba i z dřívejška nebylo překonaných. Jasný, protože, ale... Nevíme, nevíme, ať nekecám blbosti, ale jo, v některých těch disciplínách dřív tam úplně ten antidoping, ty antidopingový komise úplně nebyly, takže si myslím, že tam některý ty lidi poslali toho víc a, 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 a klidně mohli udělat rekordy, tím nechci nikoho obvinovat vůbec ne, ale i klidně, i přírodně, ať už prostě dobří sportovci, atlety, tak udělali se udělali se udělali se rekordy, které nejsou do teďka hmm, ne, nejsou do teďka překonány, takže jenom tak, ale to je jenom otázka času. Je. Jo, protože ten pokrok prostě je ve všem ve všem prostě je dost, mnohem větší dostupnost všech těch informací, jo. a když hmm. si to ten člověk správně poskládá, jo, ať už in, i ty informace, prostě který mu dej takový zázemí prostě v něm samým, že Jenom to pochopení těch věcí hmm, hmm. jasně bude vést k takové motivaci, k takovému motoru, k takovým výkonům, jo, společně s tréninkovými jednotkama, společně s metodama, jo? a se vším, hmm. tak věřím, že se to bude posunovat. Prostě no. Protože když se koukneme na, na to odvětví zápasnictví, který ty si sám zmínil, že to je… To je ještě, ještě jsme fakt v začátku, fakt je to začátku. Vem, vem si, že prostě celou tady byl jenom box, tady box prostě hmm, hmm. tady tyhle ty uh, základní, zá... řecko římské zápasy. Jasný. Nic jiného ještě judo uh, ještě neprošlo, t, t, MMA je prostě fakt smíšení na všeho, hmm. všeho. A to je tady, já nevím, nějakých 20 let, jako fakt v plným, v plným proudu, teprve 20 let v plným mm -mm. proudu. A teprve teď se začínáme dostávat do nějakých, jako... Uh, do nějakých... U MMA mm -hmm. ještě není, takhle to řeknu úplně na rovinu, u MMA ještě není žádná systematika. Jasně. Jo, jako v jiných prostě aikido, judo, karate, kde mm -hmm. mají přesně mm -hmm. seznam technik, Jasný. všechno, co se tam musíš udělat, jo, jo, aby si dosáhl třeba téhle té úrovně, pak postupuješ na tuhle mm -hmm. tu úroveň, To tam není prostě. Mm -hmm. jo, takže, až, takže všechno je tam strašně random a je to svobodný. To se mě na tom strašně, strašně líbí, že nemusíš jako, jak ve škole tohle se nauč, tohle se nauč, tohle se nauč a pak bude zkouška a ok, prošel. Ale na druhou stranu, jsou to prostě nezbytné věci, které prostě jsou tam věci, které jako bys měl ovládnout. Nezbytně, nutně prostě musíš ovládnout, abys mohl pak, pak prostě super zápasník pohoří prostě na nějakých prostě školáckých chybách, jo. Jo, jo, jo. Jo, jo takhle to, a já to tam mám jako všichni to tam teďkom tady v tomhle období, kdo jsme, tak máme, tak prostě jo, většinou prostě je to tak, že jsme tam prostě v něčem úplně uh, většinou, že jsme v něčem dobří, fakt dobří, a něk v něčem průměrný a něco tam, někde tam bude ještě jako fakt slepý místa tam budou, jo, takže, ty, jo, a to jsou prostě určitě to, to je prostě milion pohybů, milion hmm. pohybů prostě. Vlastně. obecně o to odvětví, který i ty si sám nazval, že je to vlastně entertainment. Je, je, to, tak, je, je no, to zábava jo, je, to, jsme, je, to, jsme, je to jsme jsme u, Je to uspokojování jo. vlastně půdů těch jo, lidí, kteří na jo. to koukají. Tak, no. tak právě ta doba nahrává tomu, že pořád lidi chtějí větší show, chtějí být furt víc víc překvapení, chtějí být furt víc wow. Tak jestli právě ta cesta je za tebe toho většího mistrovství, ano. anebo uh, třeba i teď jsou organizace, kdy jsou to jako fakt bizáry. Kdy, je, jo, jo. Kdy... je to tak, no. Jo. A taky to naprosto, ne, logicky, Myslím. lidi to chtějí vidět, Myslím. protože Myslím, že jo. Jo. Že je fakt otázka času, kdy prostě v, v, v kleci se postaví člověk medvědovi, nebo že prostě se ne, vyhledávají tyhle ty... Je, to, tyhleci... je to tak, je to tak, jo. jo? Jsi, jo. Ty jsi to řekl úplně nádherně. Já jsem si právě říkal, jakou cestou se to bude ubírat, jestli... Jak jsme tady měli ten film tyjo s tím Hugem Jackmanem, uh, jak tam mátili se roboti prostě mm -hmm. jo? A tady jo, tohleto, jo. jo a tady tyhle ty věci, jestli se to, jestli si jestli budeme uh, za chvilku přijímat nějaký kyberpaže prostě a, a, a jestli se to jo, bude posunout touhletou úrovní, anebo prostě fakt, uh, že víš co, ten člověk prostě wow chce, chce vidět tady ty wow, chce znát prostě hmm. možnosti toho uh, propojení člověka, technologie, tak těch, hmm. těch věcí, ty vole, teď, už, teď, už, to vidím úplně strašný scénář. Ty vole, ale, ale, <laughs> Jak ale, si postaví a, do klece proti robotovi? No, no mě, a tak ne, ne, <laughs> už, už myslím si, že to už bych taky asi nebyl úplně, úplně to, úplně, úplně jenom tak, že víš, co, musí být ty síly nějakým způsobem vyrovnaný, nebo většinou se musí postavit soupeři, kteří jsou na tom podobně. Mm -hmm. Takže postavit člověka proti mechanickému stroji, tak nevím jak, nevím, jak by to bylo. To jsme no, viděli. Minimálně by to bylo asi. No, no určitě, by to bylo, určitě by to bylo wow. Jo, <laughs> tady, by tato, to bylo wow. Jo, ale ty no, tyjo, jsem, jsem fakt na to zvědavý. Jsem fakt na to co, zvědavý, co, co, přijde, co přijde dřív. Ale věřím, že ještě prostě v mý. Co se týče pohledu o mě samým, mm -hmm. tak já tam prostě, já tam mm -hmm. mám teď jedinou cestu. Prostě a to, to plné ovládnutí této schránky prostě fyzické, mm -hmm. na, všech, na všech úrovních, na všech úrovních, všech tělesných úrovní. A, a tady tím letím si myslím, že tímhle to bude teďkom, teďkom v následujících třeba pěti letech, prostě ještě ur, určitě. Mm -hmm. Jakoby... Protože když se no to koukneš půjde. na nějaký, nebo když se člověk koukne u tebe, u tvý kariéry na nějaký ty vnější milníky, jako je třeba, byly nejdřív prostě první zápasy, první dva zápasy v UFC, potom teda titul v UFC, hmm. tak z těch vnějších milníků si může vnější. divat vnějších motivací. Já ne, si těch... jenom přehrávám, protože jo, občas se zaseknu nějakým slovíčku a jo, pak, uh, pak nedám pozor. Jo, <laughs> vnějších milníků myšleno těch jakoby vnějších jestli, cílů, jo. jako jsou prostě ty jo. fyzický cíle, nebo nějaký materiální cíle, jako chce třeba prostě získat jo, ten titul jo, UFC, jo. což je Jasný. velký milník určitě, a ty jsi o tom i mluvil, že to je věc, kterou dokázat chceš. Jasně. A na druhou stranu... Uf, ty jo, teď o tom a zvládnu a... <laughs> já, já si to potřebuji furt ještě uvědomovat, protože já, jako fakt už se spíš jako házím do role toho, že musím obhájit, víš, máš pás, Jasný? ok, dobrý, boom. a, a ne, nepořád, ne, nepořádně si neříkáš, ty vole, kámo, jo, tyjo, je to prostě, je to tady, ty fakt velká věc, prostě, kterou, tyra, zase přes strašnou bitvu, teda, ale ale získala se, takže za to, jsem na, fakt za to nesmírně vděčný, protože můj život teď posledních 12 let se ne, netočil kolem mm, něčeho mm, jiného, než mm. prostě ty nejvyšší mety, dosažení mistrovství tady v tomhletom, no. A teď no. právě narážím na tu, na tu vnitřní motivaci nebo vnitřní milník, mm. když ten ten vnější je s tím do jistý míry vel, velice spojený, že mm. aby si dosáhl tohoto vnějšího, Jasně. tak musíš být nějak ty jak fyzicky, tak mentálně nastavený, musíš být na nějaký už úrovni ano. mistrovský. Ano. A teď těch vnějších milníků moc není, jsou to ty obhajoby třeba, už to nějak účast. Ale ty v sobě máš nějaký ty vnitřní milníky, nějaký to vnitřní mistrovství, kam se chceš dosou, dostávat. Vidíš tam ten vnitřní cíl kam se chceš dostávat? Jasně, že jo. jo to tam viděk. to s tím seš, s tím, pokud prostě neprokrasti, neprokrastinuješ, uh, jak to říct, uh, to je to uvědomování si. Jo? Jak, jak, píše Musaši v té své knize, v knize Pěti kruhu, jestli mm -hmm. víš, o čem mm -hmm. mluvím? Jo? Vím, ano. Tak uh, píše krásnou větu, pokud si neuvědomuješ, tak nerealizuješ pravou cestu a to v jakýmkoliv oboru. Jo? Takže a to je prostě uh, ta cesta toho člověka, ne v bojových sportech, bojových umění. Ty, Bojový sporty, bojový umění, boj, boj takový boj jako má prostě tu krásu, že má přesah do, do všech rovin prostě toho lidského dění. Jo? A tím pádem můžeš poznat fakt tu hloubku života naplno. Jo. Uh, ale to je, to je, jak jsi říkal, jo, ten target je tam furt a stále. To je ten každý den, každý ráno, mm -hmm. každý mm -hmm. večer. Já mám takový milníky prostě vždycky ráno a večer. Jo, přes ten den prostě je to nahoru dolů, podat vždycky nejlepší výkon, ať už rozhovor, trénink. Uh, Pro vás dobrý výkon, dobře, zatím. Dobře se, dobře se najíst, jo, <laughs> tak jo, všechno, všechny tady ty věci, všechno se dá furt trénovat, vyklušovat. Mm. A to ráno prostě, jakým způsobem. Uh, Ovládáš svou pozornost ráno, to ticho v sobě, mm -hmm. který dokážeš nasměřovat být s ním v souladu a, a vidět ho ve všem, ve všem ostatním. A, a, ty, a, ty, a ty večery, kdy vlastně zhrnuješ ten den a všechny rekapituluješ svůj život, prostě jdeš spát, tím pádem taková malá smrt, prostě, když zase potom se ráno z, zrodíš, mm -hmm. jo, tak. Tak uh, otázka byla... Na ty, milníky, ty, na to, na ty vnitřní milníky ty jsi na to odpověděl, jo, jo. že vlastně máš tam furt ten fokus nějaký jo, vnitřní, tak furt to, máš tak ten to je, obraz toho, jo, jak jo. tam by se chtěl třeba dostat nebo tomu přiblížit. Je to tak, jo, jo, jo. A tak s tím jsou samozřejmě spojeny ty vnější milníky, mm, S, tím, mm. s tím, s tím vnitřní, s těmi vnitřními milníky. A já už jsem si říkal, tyjo, jak dlouho to ještě bude pokračovat, i to zápasení prostě a všechny ty, věci, víš, protože jako prostě vím, že ještě budu moc nějakou dobu zápasit, mm. ale pak prostě mi nějaký, že už to cítím teď, už jo, dost silně, jako ten, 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 hlas, ten morál prostě, mm, mm. tě už potom ne, ne nepustí, ale už prostě, jo, nepustí tě to prostě dál jít ubližovat. Nechci do prostě. klece řezat lidi, prostě. No. Jo. Ale děj se uděláš jenom to, co je nezbytný. Samozřejmě, kdybys musel bojovat o život nebo, nebo něco a zabít u toho někoho, hmm. tak, tak, nebo, uh, tak tady je pro tedy, záchranu někoho. Tady prostě je ten rozměr, udělat. že oba do jdete se stejným záměrem. Se stejným záměrem a, tam, a, dobro, a dobrovolně. Dobrovolně a, víš? a tady tyhle věci. Chcete tam jo. mít vlastně. Je to, je to tak. Takže je to tak. To chápu, že tam. Že jo. ten tvůj kompas vnitřní tě to furt vlastně drží v pohodě, protože, protože to oba prostě jo. vědomě. A... Přesně tak. Jo, mm. to, to je to co, jsem, to, co jsem odpovídal jednomu chlapíkovi, který se mě ptal, jako, že, má, že mám rád buddhismus a tady tyhle věci. Já říkám, že miluju buddhismus, jakož to, co se týče jako náboženství. Je to spíš jako taková práce o sobě, mm. Mm. na sobě. A, a jak, jak můžu vlastně jít doklece? Když vlastně buddhismus a tady tohle říká, prostě, že je to, aby se aby jako neoblížoval, neublížoval, jak můžu jít do A já říkám, ale já tam nejdu s tím, že jdu ublížit. Já mám prostě nějaký svůj záměr, prostě nějakou ideu, jako nějakou. A ta je pro mě prostě víc než oblížování. No jo, a on, a on znova, ne, ale ty tam jdeš ublížit, kámo, uděláš to. A já říkám, ne, ale já mám. Moje idea prostě je o tom ukázat co nejkrásnější výkon, to, že se tam řežeme, mm -hmm. že tam u toho je krev, to už je věc druhá, to jsme s tím oba dva souhlasili prostě. A on řekne, ne, ale i tak je to násilí. A, a, a já zase mu říkám, prostě, jak jak mám ideje a, mm -hmm. a obhajuju si to a on řekne, ne, zase je tam, je tam furt ta krev, je tam furt to násilí, je tam furt ublížení. Co mi na to řekne? A já, já už říkám, fakt, já už nemám, já, důlej, nevíš no. co, jsem prostě zvíře, jsem prostě, jsem prostě, já nevím, mám v sobě dvě polarity, prostě, dob, dobrá a špatná, prostě, bílá, černá, pravda, lež prostě, jak hmm. no? dvě polarity prostě. A čím hlouběji jsi vědný, tím hlouběji prostě je potřeba čím hlouběji zažiješ jednu polaritu, tím mm -hmm, mm -hmm. hlouběji musíš zažít i tu druhou, aby byla prostě. ta rovnováha. Aby byla ta rovnováha, jo, takhle to prostě funguje, takhle to v tom životě je. A kdo si myslí, že v životě bude zažívat jenom ty nejkrásnější momenty, prostě mm -hmm. a bude prostě furto. Tak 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 to ale nevím, ale ale většinou to bývá tak, že abys poznal krásu prostě toho vysokého vrcholu, nádhernýho mm -hmm. Tak musíš poznat úplně ten, nej, úplně ten stejný protipol v tom nejnižším území, aby jsi jo. Jo, jo. mohl fakt jako, být tam, aby jsi poznal ten rozměr, tu, tu, tu krásu a, a potom, wow, se dokážeš nad tím zastavit. Vnímáš teda ten samotný zápas jako jistý, teď to řeknu možná až moc duchovně, takový transformační akt. Vlastně je to Každý věc, zápas je transformační. Je to jistá transformace, no, kdy vlastně. Jo? když si prohraješ nebo vyhraješ, vlastně oba ty scénáře, oba ti jako něco dají a vlastně ten, hmm. ten samotný akt Je to tak. tě někam posouvá. Vnímáš ale vždycky, to teda tak. Jo. Jo. jo, ale už hm, automaticky když pro po vítězství. To chápu. Jo. Ale už, co se, cokoliv. Hmm. Hmm. Teď bych se chtěl ještě věnovat jedné věci, kterou vím, že vy s vaším týmem děláte a je to věc, která se týká hodně metaverza, nebo metaverza, minimálně teď, ty jsou to NFTčka. Hmm. Vím, že vy jako tým BJP máte NFT sérii, budete ji teď vydávat, hmm. když tak se jim můžete mrknout na, na Discordu. BJP. Hmm. Uh, můžeš nám krátce, co o tom ty víš, jakoby o té vaší sérii říct? Takhle. Um. Logicky, že to asi dělá tým lidí, jestli, se kterými nějak komunikuje jo jo jo, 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 přesně tak. Jsme, jsme, vymysleli jsme to tak, že nebo dlouho jsme nad tím seděli. Bylo tady hodně, hodně nabídek. Prostě tady na tyhle na to, na ten NFT svět a mm -hmm. na to, jakými způsoby se ubírat, že prostě buď dostanou lové od nějakých sponzorů udělám videa, fotky, tohle, oni to budou používat mm -hmm. prostě a za to budu, za to já budu, uh, budu dostávat penízky a, a, ale tím tím způsobem se mně to prostě úplně nelíbilo, protože to je prostě fakt jako, jako jedno, jedno, jednosměrná stupenka prostě do toho NFT. Přijďte, tady budete kupovat obrázky, a věci, tohle. A mně se to úplně nelíbí. Já mám rád prostě fakt věci, když je držím ve svých rukou. Mm -hmm. A s týmem jsme se domluvili tak, že, že vlastně, že to bude spojení toho online světa. S tím offline světem, jo, uh -huh, s tím uh -huh. skutečným světem. Kresný. A bude to prostě určitě mířený na ty skutečné fanoušky, kteří prostě ja. v, v tom NFT budou a v tady v tom digi světě tam budou jakoby o, nějakým způsobem, o, tam budou vědět prostě co a jak. Uh -huh a budu tam mít možnosti vlastně být, být v tom nějakým mým týmu, sledovat na tom mým Discordu a, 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 a kupovat si tam vlastně, nebo kupovat. Jo, budeme to dělat touhletou formou, že prostě s uh, formou jakoby tomboli uh -huh, uh -huh. nebo nějakých prostě výherních lístečků nebo čeho loterie, co tam. Taková. Loterie uh, taková. Budou lidi moc jakoby vyhrávat uh, hmotné věci. Jo, realní, no, ať, už, ať už trénink, nebo věci ze zápasu, nebo lístky na zápas, nebo zážitky prostě, nebo Uh, pokecání, pokec prostě se mnou nebo setkání, tady tyhle, tady tyhle ty věci, jo. Uh, myslím si, že určitě tam budou i nějaké věci, co se týče toho digitálu, Jasný. Jo, jo, čistě získat nějaké ob obrázky nebo tady ty kraviny, ale, ale furt se bude dbát důraz prostě na to, aby to mělo přesah prostě do toho jo. jo, do toho skutečného světa. A a z tohohle mám největší radost, že že tady tímhle tím způsobem to držíme mm -hmm. prostě furt takhle ve svých rukou a, a propojujeme, propojujeme to. Jo. Ty vlastně seš součástí, že ten člověk, co si koupí to NFT, tak je za prvý součástí té komunity, těch fanoušků Jasně. a i vás a vašeho týmu vlastně. Jo. A zároveň teda má možnost vyhrávat, jak jsi říkal, trénink s tebou, tak. Jo, setkání, jo. Jo. Tam kusy může... gíru jo, jo, a… Jo. A zároveň prostě sledovat, co se tam bude dělat, ať tam budeme, budeme tam dávat třeba nějaký, já že tam budu dávat nějaký materiály nebo videa pusty mm -hmm. nebo něco z toho, co se kolem mě děje, prostě co se, takový věci, které prostě nebudu dávat nikam jinam, jo, že a jo, a budu tam i prostě jako, jako jak, jak se tomu říká, takový ten, jako, ten obsah. Bonusový. Bonusový obsah, no přesně. přesně. Jo, jo. Ten mimochodem taky budeme mít po této tý základní části, pak máme ještě 20 minutový <laughs> bonusový obsah na Patreonu, tak tam se pak ještě budeme bavit. Ale už je potřeba. <laughs> to už je potřeba. <laughs> Když se bavíme o NFTčkách, hmm. tak já pro každého hosta mám vždycky takový malý kvíz, kvízeček. Ježíš. No, Hádání, to to? nemusíš spíš... Hádání. Hádání je lepší než <laughs> kvíz. Já ti ukážu tady jedno NFT. Aha. No, uh, jo. Je to jedna z... No, myslím, po, že pozává, je, to, no, to, jo? samuraj, ne? Nebo, je to, je to, ta, ta je z série Azuky? ano, je tam hodně samurajů, jsou tam v kimonech a, a tohleto. Aha. A jestli bys si mohl zkusit typnout... My jsme s někým jednali o, tady, o, o tomhle o, to, o, vlastně o nějaký podpoře. No, tady. tak uh, kolik tenhle ten obrázek, tohleto Azuky za kolik bylo prodaný? Dnesky. Obrázek, no. obrázek je to hezký. obrázek. Já nevím. Ne, o, mám si typnout. – Třeba od boku normálně. 100 dolarů. A to je dobrý typ, teda. No, tak tohle ten Azuki 7156. Prosím. Tohle je Azuki 7156, to je jako číslo, nebo? je jeho. A prodal, a? Se, prodal se za 95 éter. Jasně. A bylo, Tyjo, to to 40, to než, ne? bylo to prodaný 4. března 2022. Jasně. Ale fakt jsi blízko, nebo jako blízko. Bylo to v přepočtu v tu dobu 245 tisíc dolarů. No, jsem blízko, to jsem minul 145, 145. Ale, ale v té sérii jo. jsou azuky, které stojí Jasně. 100 tisíc dolarů. Podle to je prostě přepočtu nějakých hmm. 5 a 300 milionů. Koupil? Proč to někdo koupil, mě řekni. <laughs> no a tak to je, ten, to je ten rozměr toho, že někdo to vnímá jako a digitální aset, um, že to je prostě stejně jako máš, teď řeknu, doma máš obraz jo. od, od Picasso. Aha, ne od Picasso, mám tady od, teď jsem nedávno tady dal za 120, za 120 ale český, český, 120 tisíc, za obraz, kde teda polovina šla na, na nadaci, na náš fond, předčasně narozený děti, ale ten obraz jako fakt se mi líbí být stoupnu, stoupnu si k němu wild art se mnou mm -hmm. a už jednou mi ta slečna malovala obraz a jako fakt krásný, že mi namalovali po zápase mm -hmm. obraz. A byl jsem na jejich výstavě jedné a tam jsem si ten obraz jako ještě pak ještě jeden teda koupil. Je to ten obraz, který v dokumentu na Vojo je za tebou, když tam vyprávíš? Ne, ne ten, jsem ještě, ten jsem ještě no, ten jsem je, vyskal tady pár týdnů na zpátek, jsem si ho teprve vyzvedl. Ale je to obraz, ke kterému ty máš, máš, co to je, nic se na to nedá šáhnout. Ne dá, je to no, prostě no. obrazovka. Digit, jo? Nebo, a a kdyby jsou, si, si aspoň, jsi mohl nasadit třeba brýle a v 3D si to nějak prohlídnout v nějakém rozměru, že tam jsou nějaký, že tam jsou nějaký já nevím. Jo? Že to zrovna vytvořený. tyhle ty azuky no? dávají přístup do takzvaný The Garden. No, jasný, no. Taky, že většinou no. mají nějaký že tam nadstavby. Jasný, no, jasný, no. Samozřejmě. Třeba ty to jsem koupil společně s tím obrazem, jsem to koupil taky tady tohleto. Ten obráz, jsem koupil, ten reálný, tak s ním jsem koupil ještě nějakou sbírku nějakých 20 dvaceti To jo, jo, jo. tady v tom, jako by, v tom aha, NFT. Aha, jo. No a co jsem chtěl říct, chtěl jsem říct to, že, že k tomu mimo obrazu, tak tam je to je, jako oproti tady tomu digitálu, hmm. který, já nevím jestli je to víš o tom něco, jak to je vyrobený, nebo... Je to prostě digitální art, je to udělaný v, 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 nějakým na tabletu, to někdo asi maluje. Já vím, maluje. no je, to jen pak... třeba kdyby, kdyby, já nevím jestli jak jsem říkal, že by si nasadil nějaký digibrejle, Jasný. něco tohle a podíval se na ten obraz třeba z více rozměrů nebo něco, že by to bylo fakt mm. jako, že k tomu můžeš přijít prohlídnout si to a vidět tam něco víc, než jenom jak to vidíš, jo, protože já ten Jasný. obraz, který jsem si koupil, tak k němu můžu přijít, můžu si šáhnout mm. na ty linky, mm. které ona Tečku po tečce prostě celý ten obraz zhotovila jo, jo. a můžu se na ně podívat, prohlédnout si detaily. Prostě takhle vidíš obrazovku. Mm, mm, mm. Ale jo, jsou někteří, <laughs> kteří mají tento nadstavu třeba rozšířený reality, že na ten obraz koukáš, Jasný. tam dáš si ty brýle a ono to z toho obrazu vyleze jo. a teď se na to můžeš koukat, může jo, to, to, už jsem, to už jsem viděl i, ro, ty, i, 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 i reální obrazy, jako v reálu to má jeden už tam má jako… Jako projekci. Má jako, je, ne, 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 normální ten obraz, ale takový ten… Jak, jak to otáčíš, on tam vystoupává ten obrázek, jo, jo. <laughs> tak, tak to má takový, jakože krutý obrázek. Teď nevím, co tam, teď nevím, co tam mělo hmm, hmm. No, no. jo. takže tyhle ty třeba tenhle, ty, ty Azuky, ano, ta cena vlastně není jen za ten obrázek, ale fakt to má ještě nějakou třeba u těch bortypech, klapu těch opiček, tak ty zase k ním má člověk copyright a může do dalších nějaký metaverza. tyhle ty Azuky, ty zase člověk má vstup do tý, The Garden, tak tvůrčího prostoru prostoru s umělcem jakože privátní klub, kde dál můžeš jako vlastně interagovat s těma lidma, kteří to mají nebo kteří tvoří. Takže jako nějaká nadstavba Jasně. tam je. Uh, ty uh, osobně máš nějaký NFT, kromě těch BJP, které teda budete jako si dělat, uh, počítám, že asi... Ještě jedno, prostě, měsí, nějaký, pozor. Máš, <laughs> ty, máš ty nějaký NFTčko? No. Uh, uh, Říkal jsi, dost... že máš teda tu nadstavu k tomuhle tomu reálnému obrazu, tak si to jo, dostali v té digitální formě. Přesně tak, přesně tak. Takže tohleto, to bych tam měl a uh, nějakou část odměny teď za poslední zápas jsem dostal, nevím jestli tam bylo... Bitcoinu? Bitcoinu. No. Jo, ja, fakt dostal jsem nějaký bitcoin. No. Já nevím, jestli kolem 20 tisíc dolarů jsem dostal bitcoin, jako v, mm -hmm. v, v, tom, v těch bitcoinech. Nevím, nevím přesně kolik, možná to bylo víc. Jo, jo. Méně určitě, méně si myslím, a, že. A ty ne. a kryptoměny, to, jak, jak to jde dohromady? Já a kryptoměny, Nehrotím tím to. Jo, Jednou jo. jsem dal kamošovi. <laughs> Jednou jsem dal kamošovi, kámo! kryptoměny, ty vole jede, to strašně, vole, na tom vyděláme strašně. Tak, OK, tady máš pade. Ukaž mi, co umíš, a přijď prostě za chvíli, a že z toho něco vytřískal. No, letělo to dolů, rychle prodával, prostě víš co, a takový hmm. ty. No, bude co o tom nevěděl. Hmm. Takže jo, to, to je to, po, po, po 50 se zakouřilo prostě. No. A... a Tak aspoň teď máš nějaký bitcoiny za zápasení. Jo. <laughs> OK. My na závěr každého hosta necháme si vytvořit jeho vlastní NFT. Uh. Já ti dám tady tablet. To já nevím, jestli už to nemám vytvořený. Jestli už... Jestli už, jestli <laughs> už nějaký už máš určitě. Jestli teď... už to chluci tam za mě nějak nevymysleli, protože já určitě... Tyho, nevím, jestli se do toho pouště teďka. No, dám ti dám tady no. tu tuštičku a hmm. budeš mít minutu na to, aby si tady něco nakreslil. Něco na... Ty počkej, tak... Mám minutu, abych něco nakreslil, nebo nakreslím něco, co fakt potom bude. No to fakt, ono to pak bude NFT. Ty něco za minutu nakreslíš a my to s NFT jeme. Ale no tak. A fakt to dostaneš. Jo? Ale kámo, tady tohle to se mi úplně nelíbí. <laughs> <laughs> na tom, jak jsi na tom zkreslením? na tom s jako s, s tím problém tam něco načmárat. No, hele, ale je to min, minu, na minutu tam něco, co máš potřebu tam dát něco, co tě třeba vystihuje, nebo vlastně cokoliv. Tři dva na teď. Tak můžeme, jo? <laughs> tak jedem. Ty kolečko Kolečko, jasný. Kolečko, jasný. Mhm. Jo, fakt je to. Úplně mhm. na tobě 50 sekund máš. <coughs> jo, lidi tu kreslí fakt jako různé věci na tu minutu, je to tak jako, že něco co tě napadne Č 35 sekund dvěma prstama. Jo ještě máš půl minutky, takže v pohodě. No dobrý. Je to koruna. Je to koruna, pod kterou je BJP. ono se to takhle jako stáčí. Ještě máš 15 sekund. Je tam je něco uh -huh. a celý je to Jo, jestli jsi s tím takhle spokojený, tak je to v pohodě, to je dobrý. Ještě jenom se tam podepiš. Ne, no, proč bych se podepsal? kde? Uh, kamkoliv vlastně, jako... No super. Krásný. Hm? Já ti děkuju. <laughs> jo, Ach, je to, jo, je to hezký. Jo. Je to hezký. Máš tady i, i hodinu kreslení. Jako nadstavbu. <laughs> Jirko? Ale tyho, no. to, je, to je dobrý, dobrý nápad. Teď jsem nad tím přemýšlel jako o relaxační činnosti nebo věcí, co tě dostane prostě z toho, že no. bych chtěl se naučit pořádně kreslit. Jo, jo. jakože jedna z těch činností, co tě vlastně, tam tě to nutí se soustředit na to. No, no jasně, no, jako, že... ale strašně rád stvárňuji jako věci, ať už prostě vizualizace si cílů, nebo mm -hmm. toho, co mm -hmm. se děje, nebo tak, jak chci prožívat život, mm -hmm. tak rád si, to, rád si to maluju, ale maluju co tak jako z jako <laughs> Oni mají občas takový jako hlavy, jako jak do trouhelníku. A... a tak jestli to splní ten účel, že se u toho sou... jo? vyrelaxuješ a soustředíš, tak je to jestli dobrý. Jo, a hlavně pak ten obrázek, spojený s tou emocí, který hmm. jako hmm. jo, tak si v sobě uchováváš. <laughs> Super. Já ti děkuji, že jsme mohli probrat poměrně širokou, širokou škálu témat. Mm -hmm. Jsme to tak nějak poměrně uh, zaširoka. jo. Děkuji ti a vy nás můžete sledovat na Facebooku, Instagramu, TikToku, Discordu, na YouTube, tam nás odebírejte, aby se vám pípnul každý nový díl. Děkujeme, že jste s náma i ten dnešní díl s Jirkou si poslechli nebo se podívali a na Patreonu teď vlastně budeme natáčet ještě dalších 20 minut bonusového materiálu, tak tam se taky můžete podívat. Jirko, děkuji ti. Já děkuji. Ať se daří. Díky moc.